Po dvou letech jsme se potkali na akci Mobile Drink, tedy setkání fanoušků Mobilenet.cz, fdrive.cz a Vodafone. Na místě nechyběly zajímavé přednášky o Vodafone TV nebo v lajkových telefonech Samsungu v čele s Galaxy Fold 3. A vedle dobrého jídla a příjemné společnosti nechyběly partneři Sony, virtuální realita Vive, Xiaomi a další. Účastníci se také mohli svést v Audi e-tron, Tesla Model X, Mini Cooper SE nebo Volkswagenu ID.3. Hřebem večera byla soutěž s rekordně nejvyšším počtem cen, které věnovali Samsung, Sony, Realme a Xiaomi. Hlavní cenou pak byla 138 cm televize Sony od Vodafonu. Doufám, že jste si akci užili a třeba se potkáme na dalším Mobile Drinku.